Jestli chce člověk podstoupit dlouhou bitvu, aby dosáhnul toho, co chce, kdo má právo ho zastavit? Možná jste sami šli za něčím a nedosáhli toho, co jste chtěli a s čím jste se nikdy nesvěřili, kdo ví? A řekli vám ne, i když jste splnili podmínky. Kdo měl právo vám to zakázat? Nikdo! Máte právo naslouchat srdci a nikdo vám nesmí bránit ve svatým právu bejt, kým chcete a dělat, co chcete!